Hudba je tu od nepaměti pro radost, to mi jistě potvrdí každý z vás. Za některými skladbami stojí třeba touha prosadit se, ale rapper a skladatel Marek Kaleta alias Revolta přišel na to, jak hudbou i pomáhat. Krev rasta tyč, myšlenky jdou pryč, dřína je klíč, ke stoupání výš. Rapper Revolta a jeho tvorba patří, pokud byste rádi nějakou nálepku, do takzvaného uvědomělého hiphopu. Jeho cesta se lety formovala a právě ve chvílích, které mohly rozhodnout, zda bude Revolta pokračovat v hudbě dál, mu přišla do života zásadní zpráva od fanouška. Tvá hudba mi změnila život. Od té doby jich ještě pár přibylo. Nechal jsem si člověkem udělat, že mi za celou historii mojí hudební kariéry sesumíroval čísla a všechny zprávy uložil od těch lidí, abych si to mohl pročíst a vědět, co vlastně způsobuju. Rapper se tak rozhodl, že zjistí, čím to je, že některé songy mají na jeho fanoušky takový vliv. Co je tím faktorem, díky kterému si člověk poslechne píseň a má chuť změnit něco ve svém životě? A je Markusy něco, co na fanoušky tolik neplatí? Nefunguje, když je to často v první osobě. Mojím cílem v hudbě je pomáhat lidem. A v tomto cíli pomáhat lidem je to, že ta pozornost člověka musí být k tomu posluchači, že ty to zvládneš, ty to dokážeš. Už za pár týdnů vyjde raperovi jeho životní dílo, nová deska s titulem Změň svůj život. To CDčko vyjde začátkem srpna a každou neděli bude 12 týdnů vycházet jeden videoklip, takže to bude taková 12-týdenní terapie, která má udělat z lidí supermany. Rapper se už za pár týdnů stěhuje do Ameriky, kde bude dál ve svém projektu Pomoci hudbou pokračovat. Lucie Špaková, Prima FTV.